V roce 2015 jsme se připomněli 70 let od konce druhé světové války. U této příležitosti proběhly v Klatovech oslavy a bohatý kulturní program, v němž se vzpomínalo i na hrůzy válečných let. Jedním z bodů byla beseda s Ninou Pelcovou, která se narodila v Klatovech. Jako malá holka byla společně se svou rodinou odsunuta do koncentračního tábora. Ona jako jediná z okruhu svých příbuzných přežila. Nyní máte možnost si vyslechnout celý její příběh. Já jsem narozená v Klatovech v roce 1932. Bydleli jsme ve Švihově u Klatov, kde měli prarodiče obchod a po jejich smrti maminka dál vedla ten obchod. Bydleli jsme tam do mých 4 let a pak jsme se přestěhovali do Prahy. V Praze jsme byli pár roku, přišla válka a jak to tak bylo? Jsme nesměli chodit do školy, chodili jsme. Maminka to zařídila, do židovské školy jsem chodila, kde jsme pozorovali, že děti ubývá a ubývá, až přišla jednou řada na nás, kdy jsme byli potransportováni do Terezína. Tam jsem měla tyfus, byla jsem hodně nemocná, když jsem se uzdravila, tak jsme dostali další transport do Osvětimi a proto peklo není nikde žádný slovo. To je největší hřbitov na světě, kde není jediného hrobu. A to řvaní Němců, to dnes, když jsme vystoupili z toho dobyčího vozu, dobyčáku, ten štěkot vlčáků, ze kterých mám do dneška strach, se nedá popsat slovy. Kdy nás odvezli a poprvé jsme viděli plynové komory, jak vychází. To není normální kouř, to je jiný než normálních komínů. Taky má úplně jiný zápach, nebo jak by se to řeklo. Byli jsme tam 8 měsíců a potom maminka mi v té době zemřela. A měli jsme selekce, byla jsem určená pro selekci, když jsem byla určená do plynu, do pravou stranu, já jsem byla tenkrát 10 roků stará, to dělal doktor Mengele, tyhle selekce, já jsem přišla k němu, protože mě poslal na tu druhou stranu do plynu, to už se poznalo, že tam byli starý lidi a děti, a jsem šla k němu a říkala jsem, že už jsem tak stará, že umím pracovat a že bych ještě jednou v životě chtěla vidět Prahu. Byl to anděl strážný, nebo to byla taková chvíle, on mě poslal na druhou stranu a šla jsem do pracovního táboru. Tam jsem byla další léta, až došlo k pochodu smrti, který jsme absolvovali po dobu jednoho týdne. Nedostali jsme nic k jídlu, ale bylo to v lednu, kdy 27. ledna bylo osvobozené Osvětim a živili jsme se pouze rampouchama. A to takhle jsme přežili, až jsme došli do jedné věznice, kde jsme poprvé spali normálně a viděli jsme odtamtud, jak pochodujou armáda. A druhý den jsme hrozně moc křiku bylo, aby Rusové nás osvobodili. Všichni se hrnuli první do kuchyně dolů a to byl nejhorší okamžik v mém životě, protože jsem viděla, že jsem byla úplně sama. Šla jsem před věznici a byla jsem tam tak dlouho a nevěděla jsem, kde jsem, protože jako dítě jsem nevěděla, kde je Polsko. A v tom celém transportu, co jsme šli ten pochod smrtit, byli většinou Maďaři, akorát 5 Češek nás tam bylo. A ty potom ke mně přišli a pak jsme pokračovali dál až do konce války, než jsme byli v Korunově a potom jsme rychle jeli dál do Lodže, kde jsme pozorovali, jak jde fronta, až byla Praha osvobozená.
po válce jsem se vrátila, byla jsem úplně sama, tak mě dali do sirotčince, protože kam se mnou, nikdo se nevrátil z rodiny, tak tam jsem byla do 15 let, protože sirotčinci se mohlo tenkrát být jenom do 15 let. Pak mě dali, to bylo od charity, byly tam hrozně chudý děti, v hrozným stavu. Jsem byl jeden extrém vedle druhého. Pak jsem přešla do Prahy a to už bylo potom, tam byly děvčata už z rodin, které studovali v Praze a jezdili domů, přinášeli jídlo sebou a tak už to šlo dopředu. Až jsem se vdala, no a dneska jsem tady zase zpátky. Tato výpověď snad bude už navždy jen připomínkou hrůzných dob druhé světové války.